Tak, milé děti, děvčata, chlapci, mám pro vás příběh. Uh, editka už má sice 6 roků, ale pořád si ráda hraje s panenkama, s různýma hračkama a má oblíbené jedno pískoviště, kousek od domu, kde se vždycky potká více dětí. A Editka si tam ráda s něma hraje. Ale vždycky, než jde na to pískoviště, tak se strojí, jak kdyby měla jít někde na bál. Vždycky chce po mamince, aby jí dala ty nejkrásnější šaty, učeše se a vyhledá ty nejkrásnější sponečky, co má doma. A jednu měla obzvlášť krásnou. Nádherná sponečka, a tam byly takové maličké lesklé perličky a když se takhle dívala proti světlu, tak oni tak se blízkali. Oni byli takové, takové opravdu krásné. A ona si tu sponečku dala pěkně do vlasu, aby to bylo vidět, učesala se a šla na to pískoviště. A tam si společně hráli. A po nějaké době najednou Editka... Mami, mami, co se stalo, Editko, co se stalo? Jolanka mě ukradla sponečku, Jolanka ti ukradla sponečku? No, já jsem měla sponečku a ona mě ji ukradla. To není možný, Editko, proč by ti to Jolanka kradla tu sponečku? Ona je taková krásná, asi se jí líbila, tak mě ji sebrala. No a jak ti ji sebrala? No ona se mě asi trošku uvolnila a já jsem viděla, jak něco zvedla a strčila to do kapsy. Mamince to bylo divné, proč by Jolanka kradla Editce sponečku. No ale řekla si, no tak může to být to. A tak šla s tou Editkou za maminkou od té Jolanky a říkají, vím, je to takový trapný, ale nevzala náhodou o milém Jolanka tu sponečku tady Editce. Ona měla takovou krásnou sponečku s takovými perličkami. A maminka se na Jolánku otočí, říká, Jolánko, nevzala tu sponečku? Ne, mami, nevzala, nevzala. Ale maminka od Editky říkala, no, mohla byste se podívat, jestli to nemá mezi hračkama. A tak tam maminka dokonce kapsí prohledala všude, kde prostě mohla, jestli to nemá někde mezi hračkama, ale nic tam nebylo. A maminka od Editky říká, Editko, ty jsi to opravdu viděla? Jo, já jsem to viděla, ona to ukradla a schovala si to do kapsy. Je, to byl trapas. No ale nic, maminka od Editky se omluvila, říká, nezlobte se to. Ne, mami, ona mě to vzala a pořád říkala, ona mě to vzala, ona mě to vzala, ona mě to ukradla. No a mamince to bylo trapné, říká, víš co, neřeš to, koupíme ti novou sponečku. A to byla moje sponečka a úplně byla taková z toho nervní. A maminka taky z toho byla nervní, úplně už, ne, už nebreč, už, už nechej toho, už ji říkala pořád. A ona pořád otravovala s tou sponečkou. No a mamince to bylo trapný, ale pak večer, ještě když se začalo stmívat, tak přece jenom se vydala k tomu pískovišti, nedalo jí to, prohrabávala ten písek a představte si, že ona tu sponečku našla v tom písku. Přišla domů a říká, Editko, podívej, mám tu sponečku. No, že, ti, že ji ukradla, že No, neukradla. Ona byla zahrabaná v písku, ona ti spadla a ty, jak si zhrála, tak si zahrabala. Ne, mami, já jsem, já jsem, viděla, jak ji ukradla. Ne, ona tam byla zahrabaná. Ona ji tam určitě donesla a zahrabala. Maminka říká, ne, ne, ty si křivě obvinila. To vůbec není pravda. Ty si křivě obvinila Jolanku, protože ty si smyslela, když ji nemá, že ti ji někdo musel ukrást, ale nikdo ti ji neukradl. Ona ti spadla do toho písečku. A ví, že to bylo nehezké, co si udělala té Jolance. No ne, když ona se se mnou tak nekamarádi, tak já jsem věděla, že mě to určitě ukradla. Ale maminka řekla, ale tohle to se, Editko, nedělá. Teď musíme se jít omluvit a jdeme za Jolankou. Ne, já nikam nejdu. Tak to teda ne, řekla maminka přísně. Vzala ji za, za ruku a přesto, že Editka plakala, tak musela jít s maminkou, a pěkně se Jolance omluvili. No, musím vám říct, nevím, co bylo trapnější. Ale každopádně Editka z toho neměla dobrý pocit. A maminka dokonce ji ještě dala trest, že zítra nesmí jít vůbec ven, že musí být doma, že žádné hraní nebude, protože tohle to si musí zapamatovat, že někoho křívě obvinit je velmi zlé. A tak, milé děti, ten příběh je velmi poučný, protože někdy se může stát, že si o někom můžeme něco myslet a někoho křivě obvinit, že to ne, že, a, třeba, a to nemusí být pravda. Tak si musíme dávat velký pozor na to, protože můžeme někomu moc a moc ublížit. Někoho třeba pak pomluvíme a myslíme si něco a teď o něm něco říkáme a když to není pravda, je to nehezká věc. Takže dávejte si pozor abyste někoho křivě, křivě neobvinili. Tak, to byl příběh pro děti.